Z Velké Býteše to je jenom krok do Náměště nad Oslavou. Odkud jsem si přivedl takový krásný děcka. Pojďte tady. Mám tady 4 děcka krásný. A ty jsou ze souboru Křemínek. Já jsem se koukal, tam bylo napsaný DDM, jsem si říkal, že to je Dům pionýrů a mládeže. To známe my starší, že? Dneska Dům dětí a mládeže. Tak, řekni mě, jak se jmenuješ, pořádně na vás. Ondrášek, výborně. A ty? Karlička. Tereza, a ty? Markétka, výborný. A děcka, jak dlouho zpíváte? Já nevím, to se nedá nic dělat. To se říká 1, 2, 3. Umíš počítat? Ano. A ty chodíš ještě do školky, že? A do Maláku nebo do Velčáku? Do Husovky. Hele, a jakou máš značku ty? Vítičku, výborně. A prosím tě, jak se jmenuje panenka? Jmenuje se Matýsek. Prosím tě, ještě mě řekni, nepočurává se někdy? Ne. Tak, holky, jste připravený? Jo? Tak utíkejte. Soubor Křemínek, Náměšť nad Oslavou. Svatba je velký zásah do života člověka, zvláště pro ženu. Přibývá jí spousta starostí, které do té chvíle neměla, tak to bylo a je. Kdysi dávno, dejme tomu v polovině 19. století, zvláště na venkově, přecházela nevěsta na manželův grup a nebylo to vždy jednoduché. Tenkrát byla Náměšť malá a nebohatá osada pod zámkem. Podle toho vypadal i kroj. U nás byl kroj jednoduchý s bílou výšivkou. Bylo docela zajímavé, jak se tehdy nevěsty oblékaly. Naše nevěsta má opravdu kroj přizpůsobený do 19. století. Všimněte si třeba velkého bílého šátku, takzvané plíny, kterou má nevěsta přes rameno. Takovou plínu dostávali nevěsty po obřadu od kmotry. Žena ji používala stejně jako celý svatební kroj při svátečních příležitostech po celý rok. Ale nebudeme se již dále zabývat krojem. Zkuste se s námi vrátit o 150 let zpět. Jsme na svatbě. Už je po obřadu, po obědě, chlapi pijou, chasa tančí a nastává chvíle pro ženy. Je potřeba začepit nevěstu. Oh, yeah.
Yeah.